Václav Michalský, povídka Divoch. Měla krásné jméno Eleonora a kupecké příjmení Pekařová. Vyloučili mě ze základní školy. Tak mě moje laskavá babička umístila do Nové. Tam jsem uviděl Noru. Do té doby jsem studoval v chlapeckých školách, ale tady byla smíšená výuka a já byl v koncích. Nicméně brzy se to vrátilo do původních kolejí. Když jsem si zvykl, začal jsem tahat děvčata za copy, pouštět papírové vlaštovky, nastavovat jim nohu, chytat podzimní mouchy a zapřát je do drátěných kočárů. Noru jsem neuviděl hned, ale někdy za týden. Narazili jsme na sebe ve dveřích třídy a já jsem si poprvé všiml, že holky mohou mít tak veliké modré oči. Strčil se mi do ramene a bodře řekl: hej, neplit se pod nohama. Balva ne, řekla vlídně Nora a prošla okolo, jako by byl ze dřeva. Obvykle holky říkají blbče a ona řekla balva ne. Potomhle jsem se do ní zamiloval. Jako každý čtyřkař jsem seděl v poslední lavici u okna. Vždycky jsem pro sebe vybojovával toto místo, protože se bylo možné dívat na ulici a to nejdůležitější, lovit na skle mouchy, které jsem velmi oceňoval. Nora seděla v první lavici uprostřed. Ze svého slepého úhlu jsem velmi dobře viděl její blondětou hlavu. Tolik jsem miloval se na ní dívat, že jsem brzy začal rozlišovat modrou žilku na spánku. A když učitelka učila třídu, co jsou příslovce, nebo rozkrývala nesmrtelné obrazy ruské literatury, zcepenělý jsem se díval na tenkou modrou žilku a počítal, kolik udělá tepů za dobu, kdy muší trojka převeze drátěný kočár po povrchu lavice. Přestal jsem Noře o přestávkách nastavovat nohu a jednou jsem babičce oznámil, že je nezbytné, aby mi koupila ksilofon. Babička byla dojata tou okolností, že již druhý měsíc chodím do školy a dosud mě nevylučují, a dala mi peníze. V neděli jsem šel na hlavní ulici a koupil si ksilofon poloviční velikosti. Postavil jsem nástroj v boudě na sud a den a noc jsem tloukl dřevěnými paličkami na zvučná polotrubkovitá žebra. Jediný tvor na tomto světě, moje věrná psice Palma, rozuměla mé snaze stát se muzikantem a vystoupením na novoročním koncertě zasáhnout Noru přímo do srdce. Má věrná Palma přicházela do boudy, sedávala naproti nástroji a svěsivše svůj krásný mokrý jazyk přes černé hebké pisky poslouchala. Oslněný touhou, tloukl jsem do nástroje jako hluchý dovrat. V záchvatu jsem zlomil obě paličky a bylo potřeba vyřezat nové. V těch místech, kde se mi obzvláště dařilo, Palma vzrušeně vila a vrtěla ocasem. Ach, Palma, jak jsem jí byl tenkrát vděčný. Do nového roku chybělo 1,5 měsíce a já věřil v úspěch. Všechno se to dělo v teplém městě, kde nebývají zimy. Jednou na hodině tělocviku jsme hráli gorodky. Malý chlupatý míč mi padl do rukou. Nora se ohlížela a běžela ode mne. Její zlatavý cop provokoval a tloukl se o ramínka hnědých šatů. Chladnokrevně jsem zacílil, široce se rozmáchl a vší silou jsem vypustil litý míč. Nora se chytila oběma rukama za hlavu a upadla na bok. Okraj šatů se jí odhrnul a já jsem spatřil tenkou nohu v punčoše, která byla nad koleny upevněna širokou nazelenalou gumou, růžovou kůži a modré spodní prádlo. Hra se zastavila, všichni běželi k ní. A já jsem stál a cítil sladkou úlevu po celém těle a ruce se mi tak třásly láskou a usmíval jsem se a usmíval. Noru zvedli. Nad okem se jí udělala velká kulatá modřina. A já se usmíval něčemu zcela nepochopitelnému, velkému a omamnému. Nora odešla uplakaná do houfu děvčat a já se usmíval. Petlové, co pak zrade střílet? Řekl šišlající tělocvikář. Lze? Řekl jsem. Divochu, chuligáne, divochu! Zakřičel tělocvikář.
Odešel jsem domů a dokonce jsem si nevzal ani aktovku. Co pak šlo jít do třídy, kde mohla být ona? Když jsem přišel domů, šel jsem do boudy, vzal si nástroj a vší silou s ním udeřil o zem. Hrající trubky se rozletěly do všech koutů. Přišla Palma, očichala trubky a neodsoudila mne. Ona vždycky rozuměla svému pánovi. Více už jsem se do té školy nevracel. Slyšel jsem, jak babička vysvětlovala sousedce, že si asi budu muset ještě prosedět rok a počkat na pubertu. Babička mi dala volno do příštího podzimu. Byl jsem jí velmi vděčný a od následujícího podzimu jsem se stal způsobným chlapcem a poté způsobným puberťákem. Ale už nikdy se mi nechtělo nikoho tak silně trefit míčem. Václav Michalský, 1961.